Dobrý den, já jsem Filip Hráček a v Google mám na starosti komunikace s vývojáři, to znamená, kdykoliv někdo něco dělá s Google technologií, tak se mu snažím pomáhat a zároveň se snažím, aby Google tadyhle věděl o tom, že to ten člověk dělá. No a normálně jsem v Praze, ale dneska jsem tady v Mountain View v Googleplexu, v hlavní budově Google, ve které tady o pár pater výš na svých počítačích ťukají Sergey Brin, Larry Page, kdo ví co. Ale tady nejsme kvůli tady samozřejmě tomuhle, tady jsme kvůli tomu, že za pár chvil vy budete mít možnost se podívat na keynote Google I.O., která se koná v Moskvoni centru v San Francisco. A já jsem váš ambasador. Co to znamená? To znamená, že když vy napíšete hash IO14 a hash ambasador do jednoho G+ postu, který je public, tak já to budu kontrolovat a se mnou i spousta dalších Google IO ambasadorů a budeme se snažit vám odpovídat na vaše otázky a plnit vaše přání a další věci, které třeba byste měli s tím spojený. No a kdybyste chtěli kontaktovat přímo mě, tak tady na tomhle profilu. No, ale dneska tady nejsem v Mountain View sám, jsou tady i další GDG organizátoři z Česka a ze Slovenska a ti si pro vás připravili pár humorných scén. Organizátor G? Z Sarajevo. Sveta. Zdraví! Česko. A Slovensko. Republiku. Tak jdeme, jo? Já tři dvaj na teď. Co se na to občas podívat. Zdravíme všechny IO Extended České a Slovenské republice. Zdravím Pardubice. Zdravím Prahu. Zdravím Košice. Zdravím Poličku. Zdravím Jihlavu. Zdravím Ostravu. Zdravím Ostravu. Zdravím Olomouc. Zdravím Jičín. Zdravíme Brno. A i Poprad pozdravuje. Zdravím Hradec Králové. Zdravím Chomuta. OK, takže aktuálně jsme dorazili na Google Glass Cocktail Meetup a pár sekund po príchode jsme stretli hneď Sergeja Brina osobně a spravili si s ním kvalitnú selfie, ako ju teraz vidíte na svojej obrazovke. Slunečník, měsíčník, větrník. Košíčkovník. Kablihovník. Eklérovník. Mražený jogurtovník. Perníčkovník. Medový plástevník. Ruský zmrzliník. Lemdokovník. Kitkatovník. Těší mě. Tak právě jsme v Moskvoni centru. Registrace máme za sebou. A za chvíli to u vás vypukne.